první řadě, ale nechtěl jsem mluvit první. Když jsem tady poslouchal úvodní slova, tak se mě vnucoval názor, že se ta vlna emigrační pojednává jako přírodní katastrofa. Popisujete tady skutečnost, že taková katastrofa je. Říkáte tady své názory na to, jak to je. Hledáte nebo mluvíte o tom, jak ti lidé by se měli integrovat. Ale já vám musím říct, že ze dvou konkrétních případů, když jsem se já setkal s lidmi, kteří utíkali z domova, tak vím, že oni nechtěli utíkat. A není možné vycházet z toho, a mně se zdá, že já prostě takový pocit mám, že tady se mluví o těchto lidech, jako kdyby chtěli opouštět svoje domovy. Řekněte mi, který živočich, který člověk chce opustit svůj domov. Opouští ho tehdy, když, a já teďka budu mluvit z hlediska práv. Základním lidským právem je právo na život. Ti lidé, co se utíkají, podívejte se, z čeho utíkají. Utíkají z toho, že jsou ohroženi na základním lidském právu, právu na život. Proč utíkají, je třeba se postavit otázku. Co se změnilo v těch jejich zemích, že dříve neutíkali a teďka utíkají. Prostě, abych Honzovu připomínku bral vážně, nezajímáte se o příčiny. A musím skončit, kdybych měl možnost, tak bych mluvil o příčinách. Pane, děkuji za disciplinovaný přístup. Tak, ano. Mohl bych navázat. My dobře všichni víme, proč utíkají a kdo za to může. A kdy to značilo. Přesně na den. To přece není nic jiného. Akorát, že se to u nás nepíše. Je tady, nakonec je tady IS, nebo ten nový stát, který těžko definujeme. Obama řekl, budeme bombardovat, nepošlu tam vojáky. Bombardováním to nevyřeším, to znamená vojenským prostředím. Demokraticky to taky nejde vyřešit. Akorát zapomněl říct jednu věc, proč musí bombardovat, když to nemá smysl. On vysvětlil celému světu, že ty jeho akce nemají smysl a přesto je koná. To je článek 3, jak tady říkal můj předřečník. Právo na život. Ano, je tady velká kampaň. Zaprvé nikdo nechce do Čech, ale my v tom žijeme. Lidi se bojí. Strach je funkce. Bojím se proto, ta situace je tady vytvořena, aby tady byla obava a já jsem byl tím pádem snadno manipulovatelný. Teď to je politická funkce. Nikdo tady nechce zůstat. Vy si to nepamatujete, ani jste nežili. V roce 90 byla velká kampaň. 10 milionů až možná 15 milionů Rusů se nastěhuje do Československa. Honzík Ruml, minister vnitra, s ministrem obrany, na Slovensku dělali koridory, připravovali velký lágry pro miliony lidí. Lidi se začali bát. To byla cesta, jak se tady rodila rusofobie. Rusové se nepřišli. Ale ten smrt, ten strach, že nás vyžadou, ten tu zůstal do teďka. Z jakého důvodu? Ano, přes miliony odešlo do Izraele spolu s Ukrajincema, jsou tam dneska je tam druhý jazyk, ruština a tak dále. To je pravda. Nikdo to dneska nenapíše, co jsem teď řekl. Proč? Protože to má politickou funkci. Co s tím dál? To se zapomněl říct. To má, musí být řešení. Ten Zeman, často vysmívaný,
řekl jednu věc. On se sešel jako jediný s ministrem zahraničí v Syrii. A najednou jsou komentáře, že pravděpodobně pomohl otevřít cestu. Ten islámský stát je k poražení, jak nám napsal, řekl Zakaria, což je docela pravicový komentátor americký, velice známý, píše knížky a mluví o tom každý den. Řekl, islámský stát je k poražení jednáním. To znamená, musím dát cestu. Nikdo u nás nemluví o islámském státu a přesto víme, kdo chce vědět, že nejprogresivnější dneska stát na světě je Indonésie. Větší rozvoj než v Číně, v Indii, v Japonsku. A co to je za stát? To je islámský stát. 100% je islámský stát. Proč o tom nesmíme nic vědět? Protože potřebujeme vědět, jak řešou krky. Ale na druhé straně, každý den bombardujeme a kam tam spadne bomba, tak vždycky zabije děti. Tam, kde šlápnete, všude jsou děti. Nikdo neukazuje v televizi rozpácnutí mozečky dětí. A to se děje denně. A děláme to my. Nebo, jak ministerstvo zahraničí píše, já skončil, ne? Jak píše ve své nové koncepci, my jsme součástí euroatlantického prostoru. My když tam dostali civilizaci, co jsem na ně vyletěl, tak změnili, já jsem zažil už jednu civilizaci, tam kolega taky jistě. To byla německá civilizace, nadčlověk a tak dále. My se dáváme do pozici znovu nadčlověčí. A ještě poslední padne. Kvota. Co to je kvota? Nikdo vám nenapíše, ani parlamentní listy, ani britské listy a tak dále. Kvota je samozřejmě číslo. Nic jiného to není. My jsme začali jim dávat čísla. Teď to vypadalo blbě, tak jsme představili. Jo? Ale kvota znamená, že s těma lidma budu manipulovat. Já vás dám, všichni, jak tady jste, do zadní třebáně, kde postavím fabričku, aby tam budete dělat jako co? Bez možnosti toho práva, který máte tady v deklaraci, jako otroci. Pozor, to metoda Evropské unie není proti lidem jako lidem. To je otrocký systém, který chtějí zavést. To nejde jinak. A čeští hodní demokratičtí podnikatelé okamžitě vyhrali, ano, ano, potřebujeme 5 000 otroků. Děkuji. Tak, díky moc. Pokud vás nenapadá žádný komentář, tak já bych možná dal řečníku prostor, aby... Ještě bych zavolil. Jo, ano, určitě. Já souhlasím s tím, já jsem zaznamenala, jak podnikatelé okamžitě uvítali tu událost, že by potřebovali rychle pracovní síly a oni si představit, že si představují, že jim někdo bude dělat za 15 000 hrubého. A také ale vláda okamžitě na to reagovala, takže řekla, ale nepředstavujeme si, že ti lidé tady za těchto podmínek budou, jo? Takže já si myslím, že tady k nějaké korekci toho očekávání došlo. Já bych ještě jenom se zeptala, já přece jenom jsem trošku měla pocit, že tady pan doktor Čižinský jaksi trošku s despektem hovořil o té snaze integrační. Jo, vy jste říkal, že to z nějakého důvodu vnímáte jako používání něčeho vůči lidem, co je, jak se automaticky snižuje. Já takhle to slovo nevnímám, integrace. Jo. My o integraci hovoříme v případě lidí, kteří žijou v ústavní péči, odcházejí z nápravních zařízení, z dětských domovů, lidé, kteří žijí na okraji a tak dále. Celý ten proud sociální práce používá slovo integrace v pozitivním významu. No, je samozřejmě pro mě je spíše otázkou, je to tedy asi dobře, můžeme si teď říkat, že do Čech nikdo nemá zájem jít z migrantů, nemá asi zájem jít ani do Maďarska, do Polska,
Ale nicméně v Evropě tito migranti jsou a chtějí se mít. A teď je pro mě spíš otázka takové té jaksi vize, kterou nikdo neumí odpovědět, ale to asi nejde. Jaká je vlastně možnost integrační Evropy s tím, aby zůstala tím stabilním kontinentem, pro co se vůbec vlastně ty emigranti také jdou, to znamená, který zabezpečuje určité životní standardy, bezpečnost, má určité chápání toho, co je to zločin a trest, má určité chápání toho, že je tady rovnoprávné postavení mužů a žen. Já nesouhlasím s kolegyní, která řekla, že Česko nemá co, jak si říkat. Jo, já si myslím, že minimálně ústavně i celé řadě praktik, prostě je to jasné, jinak jste tady neseděli vy dámy zrovna v tomhle tom plénu, kdyby to tak nebylo. A je tady i takový ten respekt ke kultuře dané země. A teď to je pro mě otázkou, jakým způsobem bez integrace je možné tedy řešit tyto záležitosti v případě tak masivní, a zase já si myslím, že ta vlna masivní je, asi zhruba dneska kolem 1 milionu, jak je možné toto vlastně bez nějakých kroků migrační řešit. Jestli teda je představa nějaká jiná, to znamená žít vedle sebe, jo, nebo se, jo, ani bychom teda, dobře, tak tady by nějaká komunita, tak je tam necháme asi třeba jejich právu, jo, to já nevím. Děkuji moc. Bych teď požádal panelisty, aby komentovali nebo odpověděli v případě, že byly přímo dotazy na ně. A pro ty z vás, kteří se ještě napsali na prezenční listinu, tak já ještě pošlu znovu. Tak to jenom pošlete dál, kdo to podepsal, kteří přišli v průběhu debaty, tak. Já jenom tady bych začal s tou první reakcí na tu dotazkátku, protože tady bylo teda zdůrazněno, že mnoho migrace nebo většina migrace pochází z nějakého utrpení, které utíkají. Jo? Ano, to samozřejmě je pravda. Teď tato vlna, pokud to jsou teda uprchlíci, tak ty jsou definovaní tím, před čím to utíkají. Ano, to je skutečně války nebo nějaké utrpení nebo diskriminace. Já jsem ale na ten příspěvek jakoby širší a chtěl jsem říct, že to nejsou, že ne všichni migranti utíkají před něčím, že ne všichni migranti jsou chudáci, kteří prostě mají nějaký vážný problém s vědom a proto musí odcházet. No. Jako mnoho lidí migruje prostě nikoli ze slabosti, utrpení, ale z nějaké síly, nějaké prostě, já nám příklad, když jdete někdo jde studovat do zahraničí, to není přece jako, že by je tak, jako, že doma je strašné vzdělání nebo doma trpí, prostě vezměme si v minulosti někdy i do zahraničí rozšířenou tu praxi, jak to známe si v pohádek, o tom jako jít na zkušenou, no. Prostě ta, to, že prostě člověk, malý člověk vyrazí do světa ho trošku pozad a pak se vrací, jo, dneska budou to, co máme ty Erasmy, máme nějaký travel v Americe, prostě to, toto, o tomto říct, že ty lidi jsou jakoby chudáci migranti, je podle mě špatné, jo. Migruje se jako za výdělkem, jo, to je taky legitimní, prostě někdo si chce někdo dělat peníze, ale to nemusí být tak, že by se vědomo, aby se nechudilo, protože chce víc, jo, to další obrovská typ migrace je za láskou, nebo za vztahy. Prostě to jsou, to je taky velký, jo. No. Máme turismus, máme, teď třeba my žijeme ve střední Evropě, odchud se někdy migruje za slunčkem, jo. Vezměme si prostě třeba našeho bývalého prezidenta, který taky údajně si snad pořídil nějaký domeček v Portugalsku, aby tam prostě mohl trávit část svého, kdyby to tam nezrál většinu doby, ale jsou důchodci prostě, kteří si ke stáru za peníze všechny koupí prostě něco prostě na malé ruce a tam si užívají důchod. Pokud tam jsou nějakou dobu, tak taky oni lze mluvit jako migrantech, jo? Přesto bych řekl, že teda chodí, že má jsou chudáci. Prostě myslím, neredukujeme migranty, prostě neříkejme o všech cizincích, že to jsou chudáci prostě. Tímto se jim jako nepřiblížíme. Část jich je, teď ti aktuální, ti podstatní, mnozí, teď ta takzvaná vlna, tedy mnozí budou. No. Tak to chci za prvé. Za druhé, těm kvotám. Lidskoprávní, jako teda, když uvažuji lidskoprávní, tak jsem si kvot nikdy nebyl nadšen. Ovšem, argument českého státu, že kvóty omezují svobodu pohybu migrantů, kteří prostě přikážou místo pobytu jako nějakou umístěnku, tento argument je falešný. Prostě všem žadatelům o azyl je jejich právo svoboda pohybu, pobytu a pohybu prostě upírána. Pokud někdo někam přijde prostě
má v zásadě mnozí žadatelé o azyl přicházejí do Evropy bez povolení pobytu, nebo přijde z nějaký povolení, prostě žadatelé o azyl nemají volný pohyb prostě po Evropě. Když na co to opíráte tohle? Právně, já to chci slyšet. To spadně, to slyším v životě. No tak to bohužel je fašistický přístup. Ano, fašisti v pořádku. Běžte to říct tam ministerstvu vnitra, jako, jo? Tak to bohužel vyplývá z zákonu, jo? A nejenom u nás. A třeba Němci, když teda se jako rozhodně Němci třeba nemůžou být vnímáni jako nějaký vzor prostě dneska zahrání cizinci, jak se mluvilo o tom gastarbeiterství, Němci mají třeba dokonce v azylovém zákoně takzvanou rezidenci, že nejenom, že tedy, samozřejmě, když někdo žádá azyl v Německu, já nebudu cestovat po Francii legálně, to vůbec, no, ale ještě je jeho pobyt omezen třeba na nějaký okres Německu a tak dále, na spolkovou zemi, jo, no, těch zákonů azylovat, tak to nám si nepoužívá. Prostě, my dokonce máme v zákoně, že když žádatel o azyl opustí území České republiky, tak se mohou vůbec svého zastavit prostě na to řízení, ale žádný azyl nedostane. Prostě bohužel, jako... Tady je zákon. Já jsem souhlasím, jo? Ale bohužel, prostě, praxe jak je, a Česká republika je v tom spíše přísnější než méně přísná, prostě lidé, kteří jsou v režimu prostě v azylu, prostě nemají možnosti svobodně vyhledat, kde budou a jsou prostě je s nimi šívováno tak, jak to je kritizováno. Pokud to prostě ministerstvo vnitra nebo český stát dnes jako vyčítá kvótám, že prostě by lidi neměli volný pohyb po EU, tak je to nesmírně pokrytecké prostě. My děláme, jak si větší řekl by vrši, jo. Za druhé. A za třetí, pokud je to integraci, nechtěl jsem o ten pojem celý jakoby odmítnout, nechci ani úplně popřít, že nic takového neexistuje, jo. Asi bychom se to definovali tak, jako že prostě integrace je nějaká schopnost, ona je ochota nějak fungovat ve společnosti v rámci, nejenom třeba úplně zákonů, ale třeba nějakých obecných zvyklostí, tak bych si třeba možná i souhlasil, byť je to hodně vágní, jo. To jsou jako žena, která nosí šátek méně integrovaná, než žena, která prostě chodí do toho vlasa. To jsou prostě otázky, které jsou obtížné. Ale co jsem kritizoval je to, že jsou to takové dvě pojetí integrace. První pojetí integrace je to, že integruji toho tak, že dám člověku rovná práva, ta práva, že mu dám ty možnosti. Jo. Integrovaný je ten, kdo má občanství, kdo má volební právo, kdo se může účastnit, tak dále. No. A pak je tady ta represivní pojetí integrace, jak jsem to mluvil. Integrace je nějaká dodatečná povinnost, kterou má jenom ten cizinec, a musí prostě tedy se učit česky, musí prokazovat, že jsou nějaké kurzy, musí nebo dokonce i musí prostě jaksi třeba i prostě, když to přehnal, tak prostě začít jíst jídlo, které by nám nejedla, aby byl integrován a podobně. No, prostě, bejte naši systém žádný zákon, tak to není. Prostě integrace tak, jak je dnes i v těch oficiálních dokumentech prezentována, tak je prostě represí. Jo. Já nechci říct, že nemá být i nějaké dotycení, že nemá být i trošku represe, ale musí být vyvažováno. Pokud někomu ukládá, když se pobědu učit česky, jo, tak taky třeba za teď nedá třeba volební práva. Tak prostě nelze, když už tedy chci i nějakým státním dotycením postupovat, tak prostě nemůžu jít jenom tím výčem. Musím i nějak dávat nějaký výzkum. To bylo to, o čem jsem určitě chtěl mluvit. To, že ta společnost, podle mě společnost dneska je třeba mnohem integrovanější, než třeba byla před 200 lety, kdy prostě byli nějací páni, kteří neměli sociálně, to je vůbec nic společného, třeba se hospodaří a tak dále, jo, nebo prostě za geta byli po celý středověk a tak dále, i novověk. Prostě myslím, že dnešní moderní společnost je velice integrovaná. Nicméně připouštím samozřejmě, že nějaké dezintegrační tendence, v souvislosti s migrací, také existují, prostě stát to může předcházet, je samozřejmě jasné, že se zákony musí dodržovat, jo? Třeba jako je, nevím, kdo kdy vyslovil z obhájení lidských práv, že třeba by se mělo upustit od monogamie, prostě nikdo, to jsou skutečně fašistické výtky vůči lidským právům, jako že my podporujeme nějaká věta, prostě to je nesmysl, jako my samozřejmě všichni na nějakých bazálních zákonech prostě zaměřujeme a předpokládám, to je samozřejmé, jo? Ale konkrétně prostě, jak se Evropa změní, nebo
jak se mění průběžně a jak se třeba změní v důsledku i třeba této nebo další věci. Nikdo není. Jo. Bez pochyby to bude vzájemné. Prostě nějaké přizpůsobování těch, co už jsou, těch nově příchozím, a asi větší přizpůsobování těch nově příchozím, těch, co už jsou. Já nikdo neví, co bude, ale já se domnívám, že vzhledem k historickým zkušenostem prostě není nějaký velký důvod se tomu nějak panikovat. Budou změny, bude letos jinak. A já si myslím, že se bude rozhodovat. Další z panelistek. Tak možná ještě k té změně. Jsem viděla nějaké simulace statistické, které UNHCR vlastně ukazovalo, kdyby už ty všetci lidi, kteří jsou už teraz na území Evropské unie, nějakým způsobem zostali teda na území, tak by se například muslimská populace zvýšila do 4-5%, čo je stále jako velmi málo statisticky jako signifikantné, takže ten náraz, protože pravda, že nejen, že všichni nejsou muslimovia, ale z toho i ateisti, a z toho i kresťani. My zase chápeme velmi jako uniformně, tak a ta, toto nahlížení prostě, že všetci jsou nějaký to uniformná jako uniformizácia migranta, to je skutečně velmi prítomné v mediálnom diskurze. Na druhé straně my všetci chceme, že aby se integrovali, aby byli jako my. A teraz kdo je to my? Já nevím, já mám úplně jiný životní styl, než můj soused prostě v baráku, úplně jiný než paní z Horné Dolnary. Protože prostě vidíme, že současná prostě společnost je velmi diverzitná, co se týká životních štýlů, patří nějakým alternativním způsobem života, k třídě, obrovské třídné rozdíly a tak dále. Takže my na jedné straně vidíme, oni jsou všetci stejní a chceme, aby byli jako my. A teraz já se pýtám, kdo chceme. Nevím, či jste viděli takovou tu parodiu, kterou natočili, myslím, že Integration Centrum, jako sedí rodinka vietnamská pro televizore v tělku a prostě nohy na stole a paní má natačky na hlavě, žihly. Tak to je jakoby velmi jakoby zviditelněná ta inakost. A na jedné straně hovoríme teda, že jsou chudáci, jako hovorila Adriana, a potom hovoríme, ale nejsou asi až taky chudáci, lebo mají mobil. Pritom, jako já nevím, já obzvlášť mám rodinu na Blízkém východě, sama tam nakupuje elektroniku, lebo je tam levnější a za další. Čo to teda pre nás ta chudoba znamená? A jako konstruujeme chudobu, jako aplikujeme na toho jiného. Čo to znamená být chudobný? Jo? Jako ta představa, že někdo přijde v nějakom tradičnom prostě kmeňovom oblečku, protože je prostě z Afriky. Pritom mobil například vůbec výzkum moderních technologií v rámci migrace je obrovské jako v současnosti jako hot téma pro antropologů, protože ten mobil, pravda, že vám pomáhá zjistit tu trasu, jsou tam různé podporné skupiny, můžete psychologicky zavolat domů, zavolat tam, kde jdete a tak dále. A co my prvé urobíme, my detečním centrám zobereme ty mobily. Takže to jako jich konstruujeme diskurzivně, že jsou chudáci, ale jsou všichni vlastně stejní, ale mali by být jako my. A ještě k tomu častokrát používáme to, co pan komentoval velmi dobré, ten strach. A on se velmi dobré vždy uplatní, když ho biologizujeme. Když hovoríme o takých přírodních ukázek, vlnách, vlny se valí, hej, přírodné přesně katastrofy používáme. Alebo určitě přijdou epidemie, co jsem viděla jako posledné nějaké zprávy právě z těch detenčních zariadení, oni mají oveľa lepší zdravotní stav než průměrná česká populace, protože například v Syrii zdravotnictví bylo velmi dobré jako před válkou, protože určitě tím, že prostě žili dlouhodobo v krizových situacích, tak to určitě postihlo i zdravě a psychiku hlavně. A takisto, myslím, že Cameron takisto používá taky ten diskurs, že přijdu také ty paraziti a tak dále, že to biologizujeme až na takovou úroveň něčeho, čo je skutečně nějaký způsob divné, není chcené a je vlastně nečisté, že koncept prostě nečistoty se velmi jako uplatňuje. A to všichni robí právě, že proto, protože ten strach je velmi účinný politicky, to vidíme a mě například fascinuje v České republice, že vlastně ten strach používají všechny strany napříč. Jediná strana je asi strana zelených, která vlastně tento diskurs nepřijímá, ale já nerozoznám pravicového a lavicového a nějakého středo, nevím čo. To je na Slovensku. Mám pocit, že v zahraničí je to trošku víc vidno, že prostě ty lavicové například strany nějakým způsobem se snaží distancovat od nějakých typů diskurzů používaných, ale u nás skutečně
je velmi obtížně rozlišit, kdy a když člověk vlastně o tomto diskutuje se zahraničními kolegami, alebo s migrantami, alebo s studenci, tak vlastně je to pro nich velmi, velmi překvapující. A ještě k tomu, že či bychom seděli, neseděli takto na Libanoně, v Jordánsku, v Syrii, zrovna odkud přicházejí, bychom úplně takto mohli sedět dokonce v minisukni a i v tělku. Obidve jsme tam nějakým způsobem fungovali, fungujeme. Mohli bychom porovnat parametry toho, jakým způsobem ženy participují na politických funkcích, případně pay gap bychom mohli porovnat. Zase to konstruování té orientální ženy by se mě viděla takýmto způsobem až radikálně rozdílné obzvlášť v akademickém světě. Mám kolegyně z Turecka, které nosí šatky a zároveň jsou velmi emancipované v smysle toho, jak funguje domácnost, jakým způsobem robí svou kariéru. Jediné, co nás rozlišuje, že taková má šatku a má zrovna také džiny jako já. Takže asi takto by som zase nevytvárala uniformnou moslimskou ženu, protože to prináša pravda, že nějakým způsobem, možná to bylo v rámci nějakého zjednodušení toho diskurzu, ale prináša to zase nějaké neblahé důsledky, lebo prostě slova jsou velmi silné, náš jazyk může, jako vidíme teraz, je velmi silným nástrojem, v historii jsme viděli jeho zneužívání, takže musíme být jakoby subtilnější v tom, jako rozpráváme o kategorii jako migrantů, uprchlík. To, čo asi chcela Adriana povedať tým svojim príspevkom. Ja som jenom chtěla asi trochu dodat o tom islámu znovu. Jak se tady mluvilo, že Indonésie je muslimský stát, zároveň, že jsou strašně progresivní, a potom na druhé straně, že ISIS je taky muslimský nebo islámský stát. Já jsem to fakt rozlišovala trochu, jo, protože dost většina, jak jsem i řekla, muslimů nevnímá ISIS nebo ISIL nebo Daesh jako fakt pravá muslim, jako pravý muslimský stát. Jo. Oni se takhle jmenují, ale fakt to berou do nějakého extrému. To neznamená, že ten stát nefaká jako stát. On vlastně síla toho ISIS je, že funguje do určité míry jako stát. Že to není jenom jako Al-Qaida nebo jiný teroristický organizace. Podle mě ta síla tam je z toho důvodu. Taky znovu asi zdůrazním, co jsem tady řekla, co řekli kolegy, že nemůžeme vlastně mluvit o tom islámu jako jedna věc. A taky nemůžeme zapomenout, že Evropa má muslimy, že vlastně islám je taky evropský. Jsou muslimy v Bosni. Jako máme tady, když se nechceme teda bavit o lidech, kteří jsou migranti od jako vlastně citizens ve Francii už druhého nebo třetího, druhý nebo třetí generace, tak se o ně nebavme, ale bavme se o historii islámu tady v Balkánu, v Evropě. Jako je to, podle mě ty rozdíly se fakt jako dělají až dost, jak se říká, jako, že dáme islám na jednu stranu a Evropu na druhou, což by se fakt nemělo stávat. Jako nemluvíme o Evropu, jako že by byla křesťanský stát nebo křesťanský, nebo že bychom tady všichni byli nějaký křesťanský lidé. Takže jenom pozor s těma slovama, že jako ISIS není vlastně reprezentační pro většina muslimů. A to, že nějaký lidé jsou muslimy a že to praktikují, neznamená, že nemají třeba stejné hodnoty nebo i stejné myšlenky o demokracii a tak dále. Jestli teda si myslíme, že demokracie je nejlepší systém, což je taky otázka. Co jsem ještě tady chtěla říct? No, já si myslím, že o té integraci se už dost řekl, že kolegy to moc dobře vysvětlili. Tak já se zastavím tady. Mě ještě napadlo iba doplnit k té ženské otázce. Ještě jedna věc, že vlastně, já vím, že byste to takto jakoby pravděpodobně nemyslela, ale například je velmi zajímavé, že zrazu máme v České republice velkou skupinu ochranců lidských práv ženských.
že měnit většího občan svobodských práv jako islám České republiky nechceme. Je to celku zajímavá záležitost pro mě. Protože prostě, kdyby taky to ochrancové těch práv byly, tak by ta společnost vypadala jiným způsobem, nemali bychom to znásilnění, nějaké násilie na ženách a tak dále. Ale vlastně oni chcou ochraňovat len ty jiné, protože tě pokladají za ty, které treba vlastně ochraňovat. A doporučujem velmi krásnou knihu od Lily Abulova, čo je profesorka z Kolumbijské univerzity, antropoložka, a ta vlastně analyzovala, jakým způsobem napísala knihu Prečo muslimské ženy potřebují chránit. A tam velmi krásně analyzovala vlastně to, jakým způsobem byla vlastně neužívaná tato otázka ženských práv, například v válečných konfliktech, to, jako je Afghánistán. A ona vlastně, hlavní argument je, no, že to, že prvé na tom území jim zobereme prostě nějaké burky, to je sice pěkný fakt, ale tím jich ještě víc izolujeme, protože oni se nemůžou tak pohybovat jako například předtím a tak dále. A zároveň, kdyby jsme řešili například chudobu, která způsobuje ty nerovnosti a vlastně umocňuje tu genderovou nerovnost, nie to, že je to zvykové, tak by sme mali väčší efekt toho, ako dosiahneme nejaké zrovnoprávnenie alebo nejakým spôsobom prejavovanie nejakej genderovej identity. Na druhú stranu, i tie ženy majú právo nejakým spôsobom si povedať, akým spôsobom chcú, nechcú nosiť aký typ šatky, pokiaľ nejakým spôsobom není na nich páchaná iný typ násilia. No, ale jej argument je, že toto, ona sa krásne pozerala na históriu konfliktov na Blízkom východe, ako to bolo politicky využívané, diskurzívne, bušom a tak ďalej. A vlastne, keď si to aplikujeme, na to vzniklo už pár pekných článkov, ktoré nájdete na A2, už kolegyne o tom písali, že zrazu máme v Českej republike obrovskú skupinu ochrancov ženských práv. Ďakujem moc. Tak, další příspěvky do debaty. Ještě tak jenom řekl jednu věc, kterou jsem tady vůbec od vás neslyšel, a to je to, že absolutně jsme nedokázali rozlišit to, že ta imigrace, o které mluvíte vy, ta přirozená nebo průběžná imigrace, je úplně jiná než ta imigrace, která probíhá teď. Jo. Ta není absolutně přirozená. Ta migrace je způsobená prostě válečnými konfliktami, které byly zcela záměrně vyvolené. Ty konflikty probíhají 15 let. A ta imigrace je řízená, nebo volná. To znamená, to vůbec nejsou lidi, kteří do Evropy chtějí jít. Nejdou za žádným křesťanstvím ani za žádnou naší kulturou, vůbec se naše kultura nezajímá v tomto slova smyslu. Oni chtějí žít ve svých vlastních zemích. A tím pádem přichází jako úplně jiný typ imigrantů. No. Jestliže emigrujete někam za vzděláním, nebo já půjdu do Austrálie, protože se mi líbí sluníčko, tak tam jedu, protože se mi tam chce jet a protože tam prostě chci žít. A ta země mi nastaví nějaké podmínky pro to, jak já tam prostě musím fungovat, aby mě tam nechali, protože celý svět se nemůže odstěhovat do Austrálie, protože Austrálie prostě nezvládnu. Takže já když tam ty podmínky splním, tak tam klidně můžu s nima žít. Jo. A jaký podmínky mi nastaví, to je věc té země, na tom, co ta země má, na co má zdroje, na co má ekonomicky, na co má kulturně. Pokud ta země na to nemá, prostě podívejte se, jako tahle země prostě na to třeba nemá, aby prostě přijala, já nevím, stovky tisíc lidí. Třeba na to nemá kulturně nebo na to nemá ekonomicky. Minimálně na to nemá spirituálně. Ta země není absolutně schopná něco takového přijmout a ty lidi integrovat kulturně, který tady nikdo nechce. A jestliže sem prostě někdo přiveze, nebo je sem kvótama přečlení, tak to pro tu zemi bude problém, protože lidi se budou opravdu extremizovat. Jelikož tady dneska má spousta lidí problémy prostě se svým vlastním životem, s prací a tak dál, ve chvíli, kdy uvidí nějaký import cizích lidí do téhle země, jejich vlastní problémy levice absolutně neřeší. Vůbec, jako, tady by se zajímá. Řeší, prostě, řeší jestli ženský nosí šortky, nebo jestli nosí burku, jako, to je opravdu nejdůležitější problém každého Čecha tady dneska. Takže ty lidi se vám budou prostě extremizovat a půjdou prostě do těch skupin, jako islám včera nechceme. Ty skupiny jsou naprosto přirozenou reakcí na situaci, která tady panuje. Jako dělat z těch lidí jenom pitomce je jako velkým podceňováním dělat těch lidí. Ty lidi reagují na skutečný problém, jo? Ta frustrace. A lidi prostě budou utíkat do těch mýtů a mýtotvorných prostě všelijakých vojenských a militárních představ o blanických rytířích a svatých vlásavech a podobně. Budou čím dál tím víc odtržený od reality. Realita je taková, že prostě naše země se podílí 15 let na válečných kampaních na Blízkém východě. Podporujeme Izrael, podporujeme prostě Američany, jo, podporujeme všechny tyhle ty války. To znamená, jestliže chceme podporovat bombardování, takzvané humanitární bombardování, nechápu, co by bylo humanitárního bombardování, no bombardování není humanitárního naprosto vůbec nic, to je newspeak prostě, orwellovské newspeak, jo. Takže podporujeme 15 let humanitární bombardování. Tak bychom se měli teďka nějakým způsobem zamyslet nad tím, jak budeme sklízet konsekvence. Ty konsekvence nám sem Evropa prostě přičlení.
My nejsme v Evropě rozhodujeme o ničem. Merkelová si objednala milion uprchlíků, zcela normálně si objednala ty uprchlíci ze Sýrie, jsou sem importovaní. Islámský stát není žádný stát. Není to ani islámský, ani stát. Je to prostě operativa CIA, stejně jako byl Taliban. Jo, to je normálně prostě vytvořená entita, teroristická entita, která destabilizuje prostě půlku Iráku a půlku Sýrie. Čili to nemá se státem vůbec společného. A ty lidi utíkají právě před tímhle elementem. Jo. A prostě my se na to samozřejmě nepřímo podílíme. Turecko prostě, který se na tom podílí velmi jako velkou měrou, tak prostě není ochotno ani schopno prostě přijmout 3 miliony syrských uprchlíků. Takže prostě, když jejich počet překročí 1 600 000, tak je prostě začnou převážet přes Turecko organizovaně. Turecká armáda je prostě transportuje sem. Jo, převážejí prostě k moři. Jo. ISIL se živí prostě prodáváním lidí. Jo. To znamená prostě, ty lidi tam zaplatí velký peníze za nějaký řetězec, který musí fungovat, aby se sem dostali. Tohle je to jenom lidi, kteří na to mají peníze a ty lidi sem prostě utíkají, protože teď už se zdá, že za ty peníze někdo dostane do bezpečí. Samozřejmě, že ty lidi jsou v absolutně prekérní situaci, samozřejmě, že prostě nelze si tady nalhávat, že ty lidi se prostě nejdou šířit nějaký islám. A islám je jako vůbec není žádná, podle mýho názoru, žádná hrozba. Ale prostě musíme rozeznat ten skutečný stav věcí. Ne se tady zabývat nějaký multikulturalismus, ty kulturní problémy přijdou prostě později, daleko víc, protože ta společnost vůbec jako není schopná dneska ty lidi nějakým způsobem jako akceptovat tady. Čili buď bychom se podle mě, mýho názoru měli k tomu, jakoby, kdyby jsme o tom rozhodovali my, jo? My o ničem tady samozřejmě v téhle zemi nerozhodujeme, tak prostě, kdyby jsme se mohli rozhodnout my, tak já si myslím, že nejlepší je buď to si sednout nebo si stoupnout, ale nemůžete stát nebo sedět současně. To znamená, buď to se prostě rozhodnout, že prostě nechci žádný uprchlíky, protože mi to vnitřně kompletně destabilizuje a nemám prostě na to, abych si vzal domů uprchlíka. Prostě nemám na to psychicky, nemám na to finančně, nemám na to náladu, prostě nemám zájem. A nebo prostě říct prostě, musím se, nebo se prostě rozhodnout, jako můžu z toho něco já jako vytěžit, dobrým slova smyslu. A ty lidi mi tady můžou prostě posílit společnost, ale musím teda do toho investovat a musím se tady postavit čelem. Ne si tady prostě hrát někde něco mezi. Jo? To znamená opravdu těm lidem dát jim ten prostě program, který oni můžou projít, aby se mohli co nejvíc začít, aby tý společnost něco přinesli. Protože ty lidi, když tady budou, tak to si tu šanci dá, tak tady zůstanou samozřejmě. Jako budou tady chtít zůstat. Nebudou se chtít vracet do válečního konfliktu a ten konflikt tam, jako, ten tam hnedka neskončí. To dokud nepadne Sýrie, tak neskončí. Děkuju za příspěvek. Já se tady umám za takový Já myslím, že zdůraznil jako, myslím, že velký český podíl jako na situaci na Blízkém východě, který s tím třeba souhlasil. A ještě jednou dodám jednu věc, já si myslím, že lidi to prostě vědí, jo? Protože ty informace dneska sice jsou chaotické, tak dál podle toho internetu, lidi to prostě vědí, ale lidi jsou jakoby enormně naštvaný z toho, jakým způsobem je tady s náma se všema právě manipulováno. A jako pak se dělíme na ty, kteří uprlíka by vzali domů a kteří by ho nevzali domů. To je prostě, jako lidi jsou různí, jo. To není ale vzít domů, ale vzít. Já to myslím teďka obrazně, jo, já to myslím obrazně, já to myslím obrazně, jo. Nevzít nikoho, anebo ho vzít, pokud ho můžu využít. Tady je právě ta cesta, jako mezi. Tady je ta cesta, že my se vezmeme, protože je to teď potřeba. A to je to, co děláme my, že to je ta cesta mezi, že vlastně my se vezmeme a zároveň jako pro ně neuděláme dost, aby tady ty lidi opravdu mohli být. To znamená, opak ale musíme vidět. My jsme toho schopni určitou část lidí se vzít, aniž by to bylo bezpečnostní riziko. Já si vůbec myslím, že to je bezpečnostní riziko. To není bezpečnostní, to je ekonomické a kulturní riziko. Já si myslím, že to je bezpečnostní riziko. My jsme naše země, prostě v Evropě, není tak špatně, aby jsme nemohli prostě určitou část těch lidí. To je, víte co, to je otázka, jakou část lidí, a pak je taky otázka, to, jak na to bude reagovat tady populace. Pokud vám to tady prostě vyvolá, tak jako z nich extrémní pravice. Populace reaguje absolutně absurdním způsobem ve chvíli, kdy tady ještě nemá ani jednoho člověka. To je jedno, ten přišel, ale jak se tady prostě ve chvíli, kdy chce přivezet. Tady přijde vám zvláštní, že v zemí, kde těch uprchlíků je mnohem víc, ta společnost mnohem méně reaguje panicky. Já si myslím, že reaguje panicky. Já si myslím, že prostě lidem se nelíbí, že bez jejich jakýmkoliv svolení, rozhodnutí, vyjádření někdo importuje do jejich, nebo chce uvažovat o importování do jejich země lidí, kteří tam nechtějí žít. A lidi, kteří mluvíte, že nám se někdo importuje a pak mluvíte o tom, že že my musíme zastavit zabíjet. Každý se prostě importují válečníků, tak to rozmícháváme. 6500 náletů
nasilí. To to nejde. Kdo tam má já bych poprosil malinko jako spontánní debata skvělá, děkuju moc. Vždycky důležitý aspekt, ale myslím, že Marek se hlásil a pak tady má. Jo, já jenom tak jako volně navážu na to, tady jsem mluvil o tom, že vlastně mezi politickými stranami nejsou moc nějaké velké rozdíly a myslím si, že to je problém, že tady vlastně jako máme nějaké, ani vlastně tady nejsou nějaké extrémní pozice, si myslím, příliš, že to je taky, že tady je spíše nějaká jednotná, relativně jednotná xenofobní politická fronta s nějakými malými niancemi, ale zajímalo by mě právě konkrétně, jak se to teď projevuje při projednávání novely azylového a cizineckého zákona, který jde do třetího čtení a zajímal by mě názor Pavla na to, jak on vnímá právě v této nové situaci, kdy tedy velmi to téma migrace se politizovalo a hlavně negativně, jak on vidí dopad na migrační právo. Já si dovolím taková faktická připomínka. Otázka zní, kolik v současnosti běžných občan zasazuje se o procesy, aby řídil běžné dnu jeho života. Řekněte mi, ukážte mi. A zrazu oni mají teď takový velký zájem. To je zajímavé, že? Nezdá se vám to signifikantné? Protože ty lidi reagují v obavě, že jo? Reagují v obavě a to je tam přežené, prostě uměle. No ne, to je všechno. V obavě se bojí vždycky ten malý člověk. Je malý člověk. Člověk, který má úroveň na to, že je osobnost, ho to nenapadne. Ale to není. Obavy jsou, prostě obavy mohou být velký skupin společenských, jako to není malost, velkost člověka. Jo, a ty obavy mohou být kulturní, ekonomické, jako různýho druhu. To... No, dobře. A ještě poslední příspěvek, to dám prostě panu ministru. Já se jako civilizovaný člověk hlásím a chci říct toto. Odcházím s pocitem, že celý seminář nešel na podstatu věci. Ta podstata věci je v příčinách, v jejich řešení. Kdo ty příčiny zapříčinil, máme to takhle, a kdo je má řešit a jak. To je jedna připomínka. Druhá. Už jsem tady zmínil právní aspekt. Základní právo na život. To je porušováno a ty lidé utíkají, to jsou vyhnanci. Paní kolegyně, taky je termín vyhnanec a to jsou lidé vyhnaní. A proč? Protože tam dochází k válečným zločinům podle mezinárodního práva. Zabít civilního člověka v ozbrojeném konfliktu, a těch je tisíce válečných zločinů. Vezměte si mezinárodní humanitární právo pro ozbrojené síly a tam si to přečtěte. Já jsem nespokojený. Tak já jsem taky nespokojený, já si taky myslím, že by to mohlo ta situace ve světě být úplně jiná. A druhá poznámka je, že k alternativám a k příčinám se dostaneme v prosincovém semináři, ale protože nelze na jednom panelu a ve dvou hodinách vyřešit všechny problémy najednou, tak jsme to schválně rozdělili na ty bloky migrace Česko, migrace Evropa a migrace alternativy. Takže a kdo by měl chuť, tak je tímto ode mě pozván, jak na říjnový seminář o migraci Evropě, tak na prosincový seminář o migraci alternativ. Data budou na stránkách Pražské školy alternativ a v případě, že jste uvedli e-mail do prezenční listiny, tak vám přijde pozvánka i e-mailem. Tak a mě dovolte, abych tedy předal závěrečnému slovu a mikrofon našim panelistům. A máte prosím slovo. Nevím, kde začít. Chci ptát, jako, čeho se bojíme. No? Takže v tom s vámi celkem souhlasím, že musím se taky zeptat, jako fakt, čeho se bojíme. A myslím, že to je strašně moc
jak jsi to říkal, overblown, jo? Jako nafouklý. Bojíme se muslimů, zřejmě, bojíme se lidé, kteří si myslíme, že jsou jiné než my. Bojíme se, že najednou tady bude nějaký muslimský stát, což je plná rovina. Bojíme se, že ztratíme to, co vlastně máme, což je taky do velké míry kravina. Takže jak máme postupovat s tím strachem? Jo? Jako já fakt jako souhlasím, že ten strach je zneužíván politicky, to je vidět. Ale co s tím máme dělat? Jako fakt máme ty dvě možnosti, že jak jste některý pán říkal, že buď se rozhodne brát, anebo nebrát. Podle mě jako rozhodnutí brát nebo nebrat, už to je rozhodnuto v mezinárodním zákonu. Jo? Že zkrátka, když k vám přijdou prchlí, tak podle zákonu, a tady poprosím Pavla, aby to vyjasnil, máte tu zodpovědnost ho vzít. Teď nemůže si ten stát zkrátka dovolovat to, co si teď dovoluje třeba Maďarsko anebo i jiné státy, že zavřou hranice a řeknou, no my s tím nechceme nic dělat, protože vlastně sem ty lidi chodí a potom donikají jinam a nám už to leze na nervy a konec. To bezpečí, které jsme si vlastně tady dovolili v Evropě, tak přišlo s nějakým, jak se řekne, price, tak s nějakou cenou. A ta cena, jak řada z vás taky zmínila, je vlastně ten konflikt v Blízkém východu. Že my si můžeme dovolit styl života, který máme, protože Evropa už desítky lety kolonizovala jiné státy. A tu ty vztahy tam jsou do určité míry. Evropa není v každém státu, ale nějaké vztahy tam furt jsou. Jo? Jako ten rozdíl mezi Evropou a ostatní země tam furt je. A ty vztahy furt fungují v takovém směru. Proto si všichni můžeme dovolit koupit si nějaký smartphone za nějakou dobrou cenu, protože jiní lidi za to pracují na strašně třeba špatné podmínky. Jo? Jako takový vztahy tam furt jsou. Takže ten náš život si dovolujeme, protože jiný taky platí za to cenu. Ale to neznamená, jako to je jedna věc. Ta druhá věc je vlastně ten strach, o kterém mluvíte, jestli jako máme zavřít ty hranice, nebo nezavřít, nebo přijímat, nebo nepřijímat a tak dále. Myslím si, že otázka, nebo naším úkolem tady v České republice, je vlastně to změnit ten strach. Jo? Že uznat, že ty lidi tady z nějakého důvodu buď je logický nebo nelogický, ovšem, že je většinou nelogický, mají ten strach. A proto musíme s nima komunikovat, musíme na tom pracovat. Nesmíme se zkrátka rozhodnout, že jo, tady budeme mít nějakou nejistou situaci a proto bychom nepřijímali žádný uprchlíky, protože nám to tady udělá nějakou nespokojenost. To nejde. Náš úkol je vlastně s tou nespokojistí pracovat. S těma lidma pracovat, s těma lidma známe, jako s těma Češema, kterým to vadí. Jo, toto my musíme dělat. My vždycky vnímáme, že ty ostatní jsou ty problémy, ale my jsme si fakt měli jako uvědomit, z čeho ten strach máme a jak s tím pracovat. No, já nevím, jako můžeme diskutovat, jak vlastně a konkrétně, ale ukončím tady. Téma večera znělo, myslím, migrace. Pokud tak to chápeme, migrace je skutečně nějakou nadbrožinou a azyl uprchlící tvoří jenom nějakou podbrožinu toto. Vím, že ty právníky jsou trošku jiný, ale myslím, že tak to aspoň bude, já chápu, a chcem to zkoušet dát nebo. V případě České republiky azyl tvoří se říká početní hromce, malinký zlomek. Tvoří nějaký, jo. Když třeba vezmete, o čem mluvila kolegyně Petra, tak tam hovořila nejenom o třeba těch migrantů, kteří tady pracují, ale i o nějakých třeba uprchlících z Bosny. Prostě ano, i v té naší migrační realitě, třeba v těch britských unii, ty vzorky jsou i tedy cizinci a cizinky, kteří prostě museli přišli sem kvůli válce, nebo kvůli nějaké nedobrovolně. Ale prostě gro české migrační reality jsou skutečně občané EU, kteří se často za nedobrých podmínek pracují, ale to jsou to úplně v pohodě. Je to zhruba 250 tisíc cizinců, co má tady trvalý pobyt a teď se rozhodují, budu chtít občanství, zůstanu tady a tak dále, nebo například tak už třeba jenom začít cirkulovat, protože mají, že se budeme trávit. Prostě neredukujeme tu migraci skutečně na ten azyl. To je ta diskuze, která teď to přijde, že rukuje. V té naší diskuzi, aspoň tady já jsem to chápal, že to je nejaktuálnější, ale já jsem to tak chápal, že to tak nebudeme redukovat.
Za druhé, protože právě téma tohoto vyšetření migrace, tak se bavíme o migraci a ty příčiny, o kterých tady volá toho řešení, ty jako tady podle mého názoru do tohoto tématu úplně patří. Když se znamená, že je tady nějaká migrační a azylová politika, tak to skutečně řeší to, že tu někdo je a s těmi lidmi nějak prostě buď je odmítáno, přímo takhle, ale to, že je někde válka, že to řeší prostě zahraniční politika, to skutečně to téma jiné. Já nicméně řeknu i to, že z hlediska těch příčin azyl je právo, je to nějaká prostě vypírat z toho, že prostě když je nějaká osoba v tísni, tak je potřeba pomoci, když ho hodně zjednuší, nějakým přesickou formou. A to je nezávislé na tom, jestli já jsem zavinil to, že ta osoba potřebuje pomoc nebo ne. Prostě hovořit o tom, že tedy my jsme to zavinili a proto musíme řešit americké intervence a podobně, proto musíme pomáhat. Prostě není korektní. Mít tu povinnost, to je povinnost bezlidská a ta je nezávislá na tom, jestli to zavinil já nebo někdo jiný, nebo třeba zemětřesení nebo takhle. Jo? Ovšem, pokud si myslíme, že to zavinili například tím, že jsme na to a tak dále, a nějak se tam podílíme na těch samozřejmě špatných cestovkrocích, pozvala Izrael, jo, to je myslím faktor, který je v České republice vlastně extrémní a i možná to vysvětluje třeba tu velkou náchylnost k islamofobii, protože prostě Izrael a tak dále, to je ta baška přece proti tomu islamskému moři. Tak pokud to je tak, že to jsme to zavinili, tak tím více máme přece povinnost, tedy ty lidi všímá. Než bychom jí měli, kdybychom jenom tedy je měli na svých hranicích a nebylo to našeho zavinění. Takže to je. No. A ty otázky, jestli to je organizované, jestli to je nějaký projekt a veličem nějak z Evropu chci destabilizovat, já nevím, mě to přidali irrelevantní prostě. Už jsou nějací lidé, kteří by tam potřebují pomoc, jsou tu nějaké zákony, které nám přikazují pomoci, jo? I téma tohoto večera tak znělo. Prostě proč se pouštět do nějakých spekulací o tom, jak se... Ano, řešme, tlačíme na Černický palác, ať třeba dělá lepší zahraniční politiku. Ale jakoby řešit to zrovna v této situaci, když tady se rozhodujeme, koho přijmeme nebo odmítneme, mně přijde, že je prostě trošku zbytečné. Těm možnostem přijmout, odmítnout, já ještě že tady malinko zastanu trošku na těch Maďarů, bych to teď asi si trošku nebude úplně. Jako, pokud skutečně dochází k nějakému velkému neorganizovanému překročení hranic, jako ty zabránit z přechodu hranic, je to nelegální, podle mě samo o sobě legální je. Jo? Není to vždy vrchol toho, co bychom chtěli v Evropě mít, ale prostě jako toto přivěžet Maďarům bych úplně nedělal, já bych jim spíše vyčítal, že tu hranici blokují tím způsobem, že ta řízení neprovádí. Prostě podle pravidel přístup je ten, ty lidi, když dojdou na hranice, prostě s nimi zahájit nějaké řízení a podle práva rozhodnout, co jsou nebo nejsou uprchlíci. Což Maďarsko tedy dělá maximálně z části. Maďarsko, který vlastně po tu řízení nechává nějak to srbské území a podobně to trošku podobně. A jakoby sám o sobě prostě plot jako porušení práva podle mě třeba není. No, ale co mě ta otázka, jak se ten stůl by prostě zní, ano, odmítnout nebo přijmout. No, těžké, říkám, i právo nám říká vlastně přijímat nebo minimálně provést nějaké transparentní řízení a rozhodnout. Je to ekonomický migrant. Ten nemá nebytou nárok, by to i toho může přijmout, nebo je to prchlík a potom musíme přijmout. Tady není příliš velká volba. Já chápu, že lidi jsou rádi, když mají věc pod kontrolou, nebo když jim jejich vlády řeknou, ano, máme to pod kontrolou, ale prostě ne všechno na světě může být pod kontrolou. Syrskou válku bohužel nemáme pod kontrolou. Jo. Můžeme se domnívat, že třeba ten někdo z lidí pod kontrolou má, je to možné, nezpochybně jsou subjekty, které by mohly to utrpení třeba mírnit, možná ukončit, ale my prostě pod kontrolou nemáme. A to, co my můžeme dělat, prostě je to se rozhodovat, jestli tedy dobrovolně, jak si tedy splníme svou právní povinnost, anebo jestli se to povinná budeme bránit. Tak to podle mě zní to dílčí téma tohoto večera, prostě, které se tedy spadá do toho tématu migrační politiky. A ještě odpověď Markovi Čatkovi, které tedy azylové novele, a tedy co tam, dejme tomu, ta současná migrační krize udělá s názory poslanců na migrační témata. No, těžko říct, ale já řeknu zkušenost se včerejšího, když jsem byl na tom výboru pro bezpečnost, tak to třeba bylo paradoxně tak, že tam hlasovali vlastně poslanci ano, jaksi pro migračně, no, a zbytek vlastně byl proti. No.
zajímavá prostě koalice, najednou, že prostě část poslanců ano, například na Zemalku a tak dále, že tady se spírali tomu návrhu ministra vnitra, než to si dále zpřísnit, ale ostatní tady tady. Těžko říct, co to bude, ale souhlasím s tím, že ten, ta cleavage, ten ta linie dělící nepůjde podle politických stran a půjde spíše podle individuálních názorů těch poslanců, podle nějakých jejich možná vedlejch zkušeností, nějakých sociálních kontaktů a tak dále. Souhlasím asi to, co reagovali kolegovi. Já ano, my jsme tu nepřišli hovorit o těch příčinách, lebo já jsem antropoložka, kolegyně je genderová expertka, kolega je právník, ale chápem, že je důležité se potom pýtat. Byla by super přednáška někoho politologa, odborníka na mezinárodní vztahy, zároveň sami máte obrovské zkušenosti, informace. Ale táto přednáška byla cílená na to, ako vypadá teda migrácia, jaké tu ty uprchlíci teda jdou, aké možnosti vlastně mají legislativné, sociálne, a akým spôsobom sú vlastne konstruovaní politikami. To som takto pochopila, toto zadanie. A ten argument, že my sme tu není na nich zvykli, je celkom zaujímavý. Ja sa vždy pýtam, a kedy si chcete zvyknúť? Že mi príde, že každý rok sa hovorí, nie sme zvykli. Krajiny, súhlasím s kolegyňou, že krajiny, ktoré proste majú obrovské množstvo migrantov, si zvykli. A prečo ich sú teda viac, keď majú tak negatívne skúsenosti v útulku? Prečo Švédsko prijíma od Ruska tušky? Prečo prijíma Nemecko? Mne kolegyňa predvčerom z Fínska, sme sedeli v kaviarni, hovorí, prosím ťa, prečo to tak bylo? Fínka sedela v Prahe v kaviarni. Tak som jej vysvetlila, no pretože proste my sme tu na to zvykli, ale sa začala smiať. To je tá reakcia proste. Ja som sa snažila vysvetliť, že to má niečo spoločné s tou heterogenitou, proste všeobecne, ak sa po druhej svetovej vojne v celku homogenizovala tá spoločnosť a zároveň proste, že to má nejaké ako postkomunistické proste dôsledky, ale vôbec sa nevymyslela racionálne vysvetlenie. Prečo nie sme tu na to zvykli? Áno, súhlasím, toto všetko má, ako hovorí Adriana, to je len dôsledok takých tých globálnych a ekonomických nerovností. Toho, že tá Európa proste dlhodobo ťaží z toho nevýhodného postavenia iných zemí, mimo napríklad európsky priestor. A niekedy ešte taký ten argument, no my sme nikoho nekolonializovali. No áno, nie, politicky, ale ekonomicky. Keď si pozriete mapy, to súhlasím, vývozu zbraní z Českej republiky a kde sa vyvážajú a viesť konfliktu, tak nájdete pravda, že tie prekryvy. Takže áno, tieto záležitosti tam určite sú. Tá kolonizácia prebieha iným spôsobom, nie priamým. Čiže ten argument, že my sme nikoho nekolonizovali, nech si ich berú Francúzi, alebo ja neviem, kto všetko, tiež mi pripadá v podstate cestný. To len na doplnenie s tým, že súhlasím, čo vlastne argumentujem. Výborně, tak já bych vám všem chtěl moc poděkovat, vám účastníkům, vám panelistům a budu se těšit na setkání na další semináři Školy Alternativ, který, jak už jsem říkal, proběhne v říjnu. Dovíte se o něm jednak na webových stránkách, na facebookových stránkách nebo v mailing listu Školy Alternativ. U vchodu jsou materiály, které jsou sborníkama z našich předchozích seminářů, které jsou na další alternativní téma, která jsme probírali a jistě do těch migračních témat vznikne sborník. Takže děkuju moc a budu se těšit příště na shledanou. Díky.